Vážení a milí hráči deskových her, pojďme se spolu naučit, jak se hraje doktor Bacilová a také si spolu říct, jestli stojí za to si tuto deskovou hru zahrát. Doktor Bacilová je hra, kterou na český trh vydává Blackfire, původem je to hra od Blue Orange Games, zabaví se u něj 2 až 4 hráči plus minus od 8 Let. Doktor Bacilová patří do série takových postřehových, logických, šikovnostních her, jako je například Doktor Heureka, Kouzelný klobouk nebo třeba Hura zmrzlina. Na každé tady z těch her je zajímavé, že vlastně Blue Orange vzali podobný koncept, prakticky identický, a maličko ho posunuli do úplně jiné roviny, aby z toho jednoduchého základu udělali zase o trošičku odlišnou hru. Tak se pojďme kouknout, jak se doktor Bacilová hraje. Ten přebal je víceméně velmi výmluvný. Vy se totiž stanete pedátorem, Jehož cílem je izolovat uh, supervirus, čili každý hráč nafasuje jednu Petriho misku, ta Petriho miska je záměrně rozdělená do čtyř částí, jedna velká pro supervirus a tři malé pro izolované malé viry. Uh, následně každý z vás nafasuje pinzetu a uprostřed stolu bude velká Petriho miska, kde budou uh, jednotlivé uh, viry, bacily, jak to nazvete. Jinak ty viry bacily mají všeho všude čtyři různé tvary, to znamená tady ta vokurka, tady ta rozpláclá ameba, had a... Dosud jsme nepřišli na to, co je tohle za tvar. Nicméně tady ty čtyři tvary se tady točí v, v, ve třech různých barvách. Modrá červená, modrá, červená, zelená. No a právě na tvarech a barvách bacilů je založená celá tato Hra. Jinak ty bacily jsou z takového a já bych řekl, možná jako není to plast, je to taková guma, je to pružné, dobře se to chytá, protože vaším úkolem je otočit tady kartičku zadání. A teďka přicházejí dvě věci. Vy jako první věc musíte do vaší kádinky, do vaší Petriho misky izolovat jednotlivé druhy bacilů. Čili, popadnu pinzetu a jeden po druhé nakládám. Nakládám bacily, bacily do, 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 do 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 své do své Petryho misky. A teďka přichází na řadu, teď to byla vlastně taková, řekněme, mechanická část, postřehová na rychlost a teď přichází část myšlenková, protože vy na základě tady tohohle z toho zadání musíte izolovat ještě supervirus, který je tady. A tady přicházejí na řadu šedé buňky mozkové, protože platí dvě pravidla. Superbacil, to znamená ten nejvyšší, on se nějak neliší oproti ostatním, to znamená, vylovíte ho tady odsud, jenom musíte přijít na to, který to je. Čili Superbacil má vždycky odlišný tvar a barvu než ostatní bacily. Čili odlišný tvar i barva. To znamená, není tady zelená a není tady to esíčko. Čili tady ho lupneme a takhle vypadá hotové zadání, kdy vlastně máme izolovaný superbacil, máme všechny bacily. Znovu zopaku, superbacil, jiný tvar, jiná barva. Koukneme, chybí nám tady zelená, koukneme, chybí nám tady esičko lup, a máme to hotové. Kdo to jako první zvládne, tak si bere kartičku, má jeden bod. Když se to, tak se to následně zrestartuje, hráči vyprázdní své petryhomisky, připraví si pinzetu do ruky a jedou s novým zadáním. Mimochodem všímejte si, že vlastně v tom zadání vám chybí různé části. Když máte náhodou super bacil, tak platí, že tři bacily, které jsou tady v téhle dolní části, musí být vždy jiný tvar a jinou barvu než superbacil. To už logicky vychází z toho prvního zadání. A dva bacily mohou mít stejnou barvu, ale nesmí se opakovat tvar. To znamená, tvary musí být vždycky jiné. Čili tady je to krásně vysvětlené, barva může být stejná, to znamená, červená tady je, ale chybí nám tady... Chvilka napětí, přemýšlejme, přemýšlejme, co nám tady chybí. A je to tady ten vlastně vokurek, který. Tra. Takhle. Abychom to nemuseli nakládat, tak jeho sem přidám. To znamená, takhle aby v té Petrůvho misce musel být vokurek. Čili tvar i barva jsou odlišné od superbacilů. A tady se nám nesmí opakovat dvakrát stejná barva. To znamená, takhle to tady může být. A teoreticky by bylo možné, ne, vlastně tohle je jediná kombinace, žádný tvar se tady nesmí opakovat. Tak, to znamená, kdo by to jako první nastřádal do své Petryho misky a zahlásil Heureka, tak má další bod. A těch zadání je tady opravdu přehršel, jenže jejich obtížnost začíná být docela náročná. Všimněte si, že vám postupně začnou ubývat ty jednotlivé, uh, jednotlivé, bacily, až se dostanete třeba na zadání, kdy máte jenom uh, jeden super bacil a teď si chlapče poraď. Naštěstí, tahle ta hra je pro děti, to znamená, není to žádná Einsteinova super kdy jeden obyvatel domu končí kouří laky strajky, druhé goldfieldky a vymyslete z toho, kdo chytá, kdo chová ryby. Takže tady to zará je fakt jednoduché. Opět platí ten klíč, že superbacil má vždycky odlišný tvar a odlišnou barvu než ostatní bacily. A u bacilů se musí opakovat. Může opakovat jednou stejný tvar, jednou stejná barva, ale nikdy stejný tvar. Čili logicky zobneme tady prvního, následně můžeme zobnout třeba tohle, můžeme zobnout třeba tohle. Tvar se nesmí opakovat, barva ano. A teďka rychle, rychle přemýšlím a doplnil jsem tohle. Takhle může vypadat splněná ta. Všechny tři Bacily mají jiný tvar i barvu, než má Super Bacil. A v Petriho místě se nám neopakuje žádný tvar. Jednou barva máme vyhráno. No a tohle je celé. Takhle se hraje hra doktor Bacilova. Je to opravdu založeno na postřehu i trošku na. Přemýšlení a věřte mi, i ti dospělí se občas u toho dokážou pěkně zapotit, protože vymyslet to v té rychlosti je docela obtížné. A tím už se dostávám k hodnocení samotné tato hry. Jak už jsem říkal na začátku, tohle to patří do té série um, postřehovo logický her. Prostě něco rychle srovnej do nějakého tvaru, aby to mělo nějaký řád. No a tohle to je přesně tato hra, která jednak sází na na přesnost, na jemnou motoriku, kde ta pinzeta je poměrně dost velká, snadno uchopitelná a to i pro lehce neohrabané dětské prstíky. Na druhou stranu prohrabávat se e, tou Petriho miskou už samo o sobě může být jistou výzvou. Ale pevně věřím, že tato část ty děti bude fakt bavit, protože ono vám to napomáhá tomu pocitu, že jste v té laboratoři, že tam máte tu Petriho misku a že vlastně nějakým způsobem si skutečně na toho doktora, na toho laboranta hrajete to je v pořádku. Na druhou stranu, ta miska je poměrně malá a když se vám kolem ní sesypou čtyři načení, načením výskající malí doktoři, tak tam vlastně je docela málo místa, takže v momentě, kdy se tam začnou přetahovat, tak to není úplně, ta, ta, hra ztrácí ten svůj smysl, jak se tam všichni v té hře začnou do toho klofat, hrabat, bacily lítají ven, ale to je hold chybou hráčů, to není chyba té hry jako taková. E, co se mi na téhle hře fakt líbí, je ten úkol, to domýšlení. E, ono to tím právě, jako jste z, z té hry doktor Bacilová e, přestává být taková ta e, jednoduchá postřehovka. Ale tady už fakt musíte zapojit ten mozeček, abyste to domysleli. Ta pravidla jsou jednoduchá a prostě hrajeme si pouze s tvarem a barvou. A což si myslím, že pro ty úplně nejmenší, řekněme ten osmiletej, by si s touhle tím ještě asi jako neporadil ten desetiletej, no respektive to vlastně z té hry dělá jakoby částečně Využitelnost i v pozdějších letech vývoje dítěte, kdy vlastně na začátku bude bohatě stačit, když on tam nasype a najde ty správné tvary. Později, jak se ta hra s ním bude vyvíjet, tak on vlastně může to vlastně tady ty těžší z toho nejprve vyřadit, aby se tam jenom doplňovaly na základě těch jednotlivých. Postupně přidávat, lze vlastně ovlivňovat obtížnost téhle té hry, což vlastně je pro toho malého doktora docela fajn, protože on vlastně v momentě, kdy už by pomaličku vyrůstalo z té jenom touhy rychle tam naskladat bacily, tak vy vlastně mu přidáte složitější zarání a mladý pánči, paní budou muset zapojit hlavu, aby to domysleli, což je zase něco, co jim pomůže v jejich rozvoji a zároveň je zabaví. Čili mě se osobně doktor Bacilová líbí. Když to srovnám na té škále Doktor Heureka, Hurá, Zmrzlina, Doktor Bacela, oni tehdy jsou velmi vyrovnané, liší se tématem, čili hodně záleží na tom, jaká je nátura daného dítěte. Přičemž ta Zmrzlina je asi nejjednodušší, Doktor Heureka je takový střed, tohle je Trošku obtížnější, ale neříkám, že to je nezvládnutelné, je to jednoduché a příjemně se to hraje třeba i ve dvou dospělých, když už uh, dáte děti spát, tak si to zkusíte a zjistíte, že vaše uh, mozkové závěty potřebují taky trochu provětrat. Uh, zároveň ta hra přichází ještě se dvěma variantami. Uh, jedna přináší do hry tady tohodle z toho uličníka, uh, což je v podstatě vylepšení, aby se vám celá doktor Bacilová neohrála a můžete ji vlastně hrát se dvěma variantami. Uh, první věc je sabotáž, kdy vy můžete škodit ostatním soupeřům to, že jim budete do Petryho misky přihazovat přihazovat bacily. Nemůžete jim z té Petriho misky nic krást, ale můžete jim tam přihazovat něco, co jim zkazí zarání a hráči nemůžou dokončit, dokud to tam nemají. Já si na druhou stranu myslím, že škodící prvek v dětské hře není úplně to pravé ořechové, protože to jenom více bude způsobovat rozkole a rozbroje mezi malými doktory, což samozřejmě není úplně vhodné, aby se vám u té hry poštěkali. Podle mě je docela dost jako Cílené, abyste je donutili přemýšlet nad, tou, nad tím zaráním, než aby vymýšleli, jak to vykunit ostatním. No a, a ten fialový virus, to je taková vylomenina, která opět slouží. A opět slouží k, ke škození, kdy vlastně vy ten fialový virus někomu můžete hodit do, do Petryho misky a v momentě, kdy ho tam má na konci kola, tak vlastně ten nemůže zvolat. Heuréka nemůže... Dokončit, i když má to vybavení, tak nemůže dokončit hru. A vlastně ten, komu skončí jako Černý Petr v Petrho mysce na konci hry, tak musí vítězovi dát jednu kartu ze své zásoby, což je opět škodící element, který rozšiřuje možnosti té hry, dělá opět dramatičtější, ale zase ji dělá víc škodící. A teď je otázka na vlastníkovi téhle z té hry, pravděpodobně na rodiči, zase z toho udělá škodící super arénu a nebo jednoduchou laboratoř. Na druhou stranu u téhle z té hry je docela hrozí, že se vám časem obehraje, čili tady ty škodící varianty mají své místo. A... Proto vlastně doktor Bacilová Může vydržet poměrně dlouho na herním stole. Je to variabilní, že můžete to používat jenom jako trénink jemné motoriky, následně i trénink logiky, což je prostě fajn. Čili doktor Bacilová, jako takový doporučuju. poručuju. nechci srovnávat, co je opravdu lepší, jestli hura zmrzliná doktor Heureka nebo doktor Bacilová. A každá hra má své vlastní téma. Zrovna Ausgrech doktor Bacilová to téma toho lékařství má zpracované velmi pěkně. Ty komponenty jsou docela použitelné, tom, že fakt ta a, pinceta funguje, je velká i pro dětské ruce a, a vypadá docela nezničitelně, a, čili si myslím, že kdo sáhne po doktoru Bacilové, tak nebude litovat. Já vám děkuji za pozornost, mějte se hezky a zase někdy naviděnou.